Smutek a zklamání prožívali studenti Závřišského gymnázia. Těšili se na majálesový průvod, který měl letos být opravdu pestrý. Po vzoru karnevalových průvodů v Rio de Janeiro se i Závřehem měl projít pestrobarevný průvod středoškoláků, ale i žáků základních a dětí mateřských škol. Podíleli se zejména celé gymnázium Zábřeha, základní školy, střední školy a mateřské školky. Žáci připravovali celý den vlastně masky, připravovali různé soutěže, různý celý program, co měl být na náměstí. Organizátoři chystali soutěže pro děti mateřských škol i svůj vlastní program. Místo roztančené ulice však venku vládl vytrvalý déšť. Mě to popravdě hrozně zklamalo, protože já jsem se těšil, jak budeme v tom průvodu, jak půjdeme přes město a jak to bude pěkný všechno. Já jsem samozřejmě pracoval na masce hodně dlouho do nocí a proto mě to strašně mrzí. A jsem zklamán trošku, že jsme museli hrát piškorky teďka. Mě to taky mrzí, jak říkali kluci, já jsem se těšil na ty holky v těch plavkách, jak tam budou a že by to bylo taky hezký. Zklamaní byli nejen žáci a studenti, ale i učitelé a vedení školy. Mě to samozřejmě moc mrzí, že bylo počasí tak nepříznivé, že jsme majales museli zrušit, kdyby přece jenom nějakým způsobem jenom poprchávalo nebo něco takového, tak by se ten majales uskutečnit dál, ale lilo takovým způsobem, že dřív než bychom se seřadili, tak by se všechny masky asi rozpustily. Což nás velmi mrzí, protože studenti měli opravdu připravené moc pěkné masky. I u nich je vidět, že je to mrzí, protože se v těch maskách měli snahu aspoň tady procházet po škole, fotit a tak dál, protože měli z toho radost, jak to měli pěkně připravené. Program měli taky nachystaný pěkný na náměstí. Nedá se říct nic víc, než to, že je to škoda. Nezbývá, než si přát, aby to příští rok s tím počasím vyšlo líp a těšit se na to, že to příští rok bude lepší. No. Majálesový průvod je oslavou studentského života. Na Závřišském gymnáziu jej každoročně tematicky mění. Loni ulice města zaplnili husité v čele s Janem Žižkou na koni. Nejde jen o oslavu, ale také o představení nových maturantů. Studenti třetího ročníku zahajují svůj maturitní ročník, takže vlastně se k nám chtějí nějak představit a ukázat svého krále a královnu, kteří tady budou vládnout. Přestože se samotný majáles nekonal, aule Závřišského gymnázia nakonec nechyběla ani slibovaná samba. Tančili, jak jinak, královna a král letošního majálesu. Počasí se sice nepovedlo, ale královský pár alespoň vzdáleně přenesl do Zábřehu atmosféru Ria. Yeah.